Myslím, že máš first person. Jo. To je důležitý na to dildo. Tohle je dildo. Usmrtnil mě. Brum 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 brum. Věrem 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 věrem. Velký krádež auto V. Jdu na náštěvu. Jo jo jo, můžu můžu můžu. Jo? Dobrý. Jo jo jo, bazil mě to tady. Tady už se nevyřížíme si. Tady ta ludra. No. Tak to je moc píča. Hello? Zas moc mluvíš? Motherfucker, I'm just trying to help you. Ugh. Žubu. Ej, kámo, abych chytil. Dáme DP. Počkej, vstoupím se na druhou stranu. Good to see you, boss. No. Oh, boss, hi there. Ahoj. Ukaž, jak vypadá? Tak to bych si nedal ani za peníze. Just give me the word and I'll make it happen. No, Kubo, pojď sem. Kubo, počkej, počkej, já tě provedu. Ještě nechoď, počkej, tak, tak. Kubo, pojď, pojď, počkej, Kubo. Tady, ne, pojď se pod zemnou, pojď se. Jo, no. Pomalu. Mhm. Počkej, ještě ne. No, takže... Ježíškámo, to je jak nejch roleplayovo. No, takže kámo, hele jo, hele, jdem vydělat pořádný prachy, vole. Tady ti ukážu moji, sbírku peněz, jeden kufřík, druhý kufřík. Tohle je můj počítač, ten stál pár korun. A jo. Doufám, že to není fake, já se jako zlíbím, co jako fakey jako nebavím. Já mám málo peněz, jak jsem si musel. Teda ne. Dobře, věřím. Počkej, pojď sem. Hele jo, tady. A nemůžu běhat, sorry. Kamu, kde seš? Já jsem toho zapadl. No. Teď si sednout, prosím, že? Jdeme řešit business, right? Takže gany na stůl, hele, jo, gany na stůl. Přisedni si. Na tu nejdál. Hele, takže... Jdem něco dělat. Jsi kokot. Otočil na chudy. Já si vezmu svůj revolver do mého nevítného pitlíku. Co to kurva čovím? Jsi taková kurva! Sorry. A tak výstup! Ne, bude se jít prostě, jo. Tady se nevidí. Ale dobrý. Ne! No, to je jedno. Já to zrutopil. Hej, mercy. Co ani jiný na nás to najdou, chápe? To je větší jak lákučko. To dopadne špatně. Dva vrtulníky nám, to je opak. Tady zdech. Už zás? To si tak přesvědčivě, ty vole. Zastavte vezidlo teď hned! Yeah. Aha! Kámo, tak policisti teď dneska jak dělají stunt, jo? Ani. Jo, vole, to je za prest. Tady vůbec nemají ústup k mrtvým, vole, ti policisti. Někdo zastřelí, vole, s toho kolegu a on... Vypadni z auta, ty mrtvolo, pochcana. Tam byli to na tu vozovku, ta mrtvola. Kolega prostě... je mrtvej, vypadni, vole, musí dohnat.
Wow, co vypnul? Ne, au. To hodně bolelo. Teď už. Takový push-up, jak mě poslal na držku, ne? Hej kámo, hej kámo, hej kámo, hej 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 hej. Tady tohle mám zničit. To jsou ty boxy. To normálně můžeš rozsvět to zbraní. Za tou zbraní to musíš ale rozstřelit. Bude ty tam se tři, tady čtvrtý. Jak to, že tady nemám tu helinku? Pičo, vole, rozpočí. A teď potřebujeme, že to pingnu. Musíš zaplatit, a když... I'm dying. Help me. Je právě, že by to ještě bylo. Jsi spadl, jsi za auto a to auto. Motorka váha. Kvi. Kvíkuj! Tak nic. Je poškrávaný to všechno. Trochu prorojetý to je jako, ale jakože je to... Bude s něj projíždí a my... What are you doing, step bro? Je! Mám steel note vehicle from military base. No. To bude steel, tak. Co mám dělat? Už jsem vybouchl, on se zabil. What the fuck? Nejsem si to rozděl. Ježiši Maria! TANK! Hej kby. Skoč dolů kby. Já nemám padák, Kuby. To nevadí, Kuby, skrytě. OK. Kuby. Měl jsi zlomila se noha. A někomu tady ukradnu auto. Dík. A jsem si přivál buzárda. Zeran. No, don't do it! Ne, vole. Jak jsi zatroubil. Ty koko. Jak to troubilo, zatroubilo, vole. Takže, what the fuck, kde je? Viděl jsem kousek a jenom... Tři, musíme to pořádně tady oslavit. Ne, já se nechci odpálit. To? Pojďte sem, všichni! Já chci šít. Semka na benzínku, pojď, no. To je ne. To udělali za mě. Dám si ještě selfiečko, jo. A jo. Dobře. A jo, tak jako začínám, jo. Teď. Aha, kurva. Já hovno, ještě jednou kurva. Ještě jednou. Jo, ahoj Kuby, vytáhnu. Ahoj Kuby, jsem úplně v pořádku, to byl prank. Jak se to otáčí, já jsem retard, jo, tady, tak. 3, 2, 1, teď. Je to dobrý, dobrá fotka, zdovolené. Zkus to. Můžu, jo? Jo, já jsem kaskader. Jo, počkej, jo. Tak. Počkej, já to zkusím přeskočit, jo? File, accessory, tady ta helma bude trošku lepší, tak.
Nejvíc kaskaderská. 3, 2, 1, teď. Dobrý to bylo, Kuby? Už to bylo blízko, ale. Tak počkej, já ti zavolám, jsi zavolal vrtulník, jak ti zavolám vrtulník?